Hezké poledne všem. Já vás teda vítám u dnešní hodinové debaty, nebo takhle je aspoň koncipována, ale určitě je to na vás a na tom, kolik všech dotazů různých našim váženým hostům položíte. Já bych jenom představil naše hosty. Nejdřív ty virtuální. Virtuálním hostem je paní doktorka Kollerová, jestli nás teda slyší, doufám, že ano. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den všem, děkuji za pozvání a děkuji za tu možnost se připojit online. Skvělý, paní doktorko, když už vás máme na drátě, myslíte si, že byste se mohla nějak představit našim hostům? Jo, určitě můžu. Já pracuji v psychologickém ústavu Akademie věd a vlastně celý můj výzkum se týká sociálního a emočního vývoje dětí na základních a středních školách. My se zabýváme samozřejmě otázkami, jako je třeba školní nebo školní motivace, ale hodně se soustředujeme na nějaké jako psychické potíže a dětí, nebo naopak na to, jak se dětem psychicky dobře daří v souvislosti s vrstevnickými vztahy. To znamená, jak moc je právě ve třídách agrese, jak moc je tam férovosti nebo nemorálnosti, jak moc je tam ochoty pomáhat druhým. Takže to jsou jako hlavní témata, kterými se zabývám a výzkum šikany mě rozhodně jako dlouhodobě zajímá a velmi jsem uvítala, že vlastně schování teďka jsem do České republiky přinesla kivu, protože jsem asi totiž je přála už to dlouho. Takže, jo, takže to super. Jako velmi fajn. Super, díky moc za úvodní slovo, paní doktorko. A teďka bych teda začal s panelisty, co máme tady fyzicky na místě. Začnu paní ředitelkou, jestli byste se mohla představit. Já se si nemusím představovat, už jsem se představila na začátku nebo takhle nějak. Jsem ředitelkou neziskové vzdělávací organizace Skola Empirika, která se taky zabývá dlouhodobě metodikami podpory sociálních a emočních dovedností předškolních dětí a děti na základních školách. A KIVA je náš nejnovější program, metodika, kterou přenášíme do českého prostředí a velmi, velmi doufám a věřím, že se nám podaří rozšířit KIVO na všechny školy základní v České republice. Skvělý, díky moc za úvodní slovo. Teďka bych poprosil paní ředitelku jedné z pilotních škol, základní školy Nečín, jestli by se mohla nějak představit krátce. Dobrý den, Jolana Vaničková, já jsem teda ze základní školy mateřské školy Nečín a v podstatě moje paní zástupkyně tady mluvila chvíličku přede mnou. My jsme ty nadšenci, kteří hrozně stáli o to, aby KIVU teda mohli pilotovat, čímž děkuju. Je to asi proto, že my si vážíme a chceme, aby na naší škole se všichni cítili bezpečně, aby tamto klima bylo pozitivní a děti chodili do školy rádi, protože když jsou děti ve škole spokojení, tak to je prostě ruku v ruce s tím vzděláváním a s tím, jak jim jde učení. Takže takhle asi za nás KIVA a Nečín. Skvělý, díky moc. Teďka bych poprosil paní psycholožku Oplatkovou Pokornou, aby se představila nějak krátce. Já dělám psycholožku ve středisku výchovné péče Help Me v Brně. To znamená, pracuji s těma dětma, který už na to ty školní kapacity nestačí. A zároveň jsem pracovala s mladistvými pachateli násilných trestných činů a externě učím budoucí školní psychologi. Jeden předmět poruchy chování. Tak. Díky moc. A teďka bych prosil Davida Špunara z organizace Nenech to být. Dobré poledne, Nenech to být je online stránka důvěry pro školy a nově i pro firmy a jiné organizace. Projekt vznikl v roce 2017 jako projekt od studentů pro studenty a aktuálně už jsme organizace o 30 kolezích a fungujeme ve 25 státech světa. Skvělý, díky moc. A nakonec ještě pana Drbohlava z MŠMT. Pane Klusáčko. Dobré dopoledne, takže já omlouvám kolegu Drbohlava z teda odboru řízení školství, kde já konkrétně jsem v oddělení rovného přístupu ke vzdělání současně, ale vlastně docela v úzké spolupráci s kolegy, co řeší taky ústavní výchovu, střediska výchovné péče, obecně prevenci ohrožení dítěte, tomu jsem se věnoval dlouhodobě před nástupem na MŠMT, takže
asi takhle ve stručnosti. Super, díky moc za úvodní slovo všem panelistům a já bych možná začal tuhletu debatu jednou rychlou otázkou na paní ředitelku, aby shrnula nebo řekla, jestli je šikana v České republice problém. Já si myslím, že nejsem ta osoba, která je schopná kompetentně posoudit, jestli je nebo není. Možná to je dotaz spíš na paní doktorku Kolerovou, jestli můžu připinknout ten dotaz na vás. Jestli paní doktorka dovolí. No, určitě šikana v českých školách je problém a je to úplně stejný problém jako v jiných evropských zemích. Ty odhady samozřejmě, kolik procent dětí šikanu zažívá, se liší v závislosti na školách, na městech, v závislosti na třídách. Ale zhruba, když vezmeme takové jako klasické definice šikany, kdy se ptáme na jakékoliv agresivní chování, které se vyznačuje nějakou větší asymetrií mezi tím, kdo ubližuje a tomu je ubližováno. A vyznačuje se typicky i opakování. Tak když se zeptáme jak na tom jsou, nebo co zažívali v posledních dvou až těch měsících, tak zhruba každé páté až každé desáté dítě uvede, že šikanu v nějaké podobě zažívalo. S tím, že typicky, když děti šikanu zažívají, tak jsou šikanovány několika různými formami současně. Nejčastěji jsou samozřejmě nadávky, výhrušky, verbální útoky, ale samozřejmě časté jsou i fyzické útoky, útoky v umělém prostředí, ty šikana je jenom šikana v jiném kabátě. Takže to je tak zhruba jako ta základní informace k té viktimizaci dětí na českých základních školách, která je srovnatelná s obdobnými zeměmi. A je to problém, který jako nemůžeme zametat, které musíme ho řešit. A škola, která to dítě nemá šikanu, tak je jenom jako neinformovanou školu nebo školu, která něco zakrývá. Jestli tam panelistů, jestli nějaký reakce vás napadají rovnou k tomu, jestli na to chcete nějak reagovat? Já možná, šikana je problém, já si myslím, že dokud to budeme takhle nazývat, tak bude spousta škol, která se bude tvářit, že právě ten problém nemají, protože v českém kontextu přiznat, že mám problém, je problém. A myslím si, že bychom potenciál šikany měli vnímat jako něco přirozeného, co prostě při tom poměřování v dětském kolektivu a vlastně i u dospělých ve firmách, tak je přítomná a my můžeme buď to preventivně to jako tu pravděpodobnost, že se to rozvine, snížit nebo získat nějaké nástroje na to řešit. Dokud to budeme nazývat problémem, tak opravdu jako se všichni budou tvářit, že problém není, případně zaplatíme jednorázovou intervenci a problém jsme vyřešili, že? Tak to jenom tak jako... Já mám ještě vlastně, možná by mě zajímalo, jestli když tak nám do toho skákejte, pokud máte nějaký dotazy, tak se klidně hlašte. Mě by vlastně zajímalo, jak jako velkou agendu tvoří téma šikany jako pro vás, jako v rámci vaší psychologické praxe. Jestli je to něco jako fakt ústředního. No, ono se to hodně prolíná, jako obrovskou, ale z různých směrů. To znamená, samozřejmě u nás jsou děti, které nějakým způsobem, a teďka jak v ambulanci, tak my máme i pobyt, které nějakým způsobem šikanují ostatní, ať už to byla jako fyzická šikana, nebo psychická, nebo to, co naše děti nazývají šikana učitelů, to znamená jako fakt jako extrémní vyrušování, hádání se a tak. Zároveň ale máme spoustu dětí, které k nám sice přišly s tím, že jsou agresivní ve škole, ale vy potom, když s nimi pracujete anamnesticky jako, a pak se vám začnou svěřovat, tak zjistíte, že to jsou dlouhodobé oběti šikany. To znamená, to bylo to video na začátku, takové to ignorování, to jsme měli, nevím, chvilku zpátky chlapce, který k nám přišel, protože zaútočil na spolužáka nůžkama. Ale vlastně to, co se pak jako ukázalo, bylo jako, že dlouhodobě prostě byl a měl takové jako drobně autistické rysy, ale nic vážného, jenom prostě byl trošku zvláštní, tam to trošku podporovala i paní učitelka v tomhle, že je divnej. A děti ho dlouhodobě jako terorizovali a jednou to bylo při výtvarce a prostě měl jako po buku nůžky a už to jako nevydržel a bodnul. A další část jsou děti, které nechodí do školy, to znamená, i to je důvod pro jako dlouhodobé záškoláctví, pro umístění do střediska výchovné péče.
A často jsou to děti, které zažily šikanu, která se právě neřešila. Buď to teda přestali chodit do školy, anebo už jsou to děti, kde se jako změnila škola, ale vlastně ten strach a ta nedůvěra k těm autoritám nebo k tomu školnímu prostředí úplně tak přetrvává, to znamená, jako nenastoupí ani do té další školy. Mm-hmm. Jo? A pak samozřejmě máme spoustu jako úzkostných dětí, ono ty problémy jako gradují, ale to pozadí té šikany je tam velmi časté teda u nás. Jo, jo. Já bych se možná doptal paní ředitelky, jak je vlastně jako její pohled z praxe, že bavíme se o nějakých konkrétních věcech, případech, co se nějak dějí, tak jakou třeba vy s tím máte zkušenost a jak je váš pohled na to? Já k tomu možná dojdu oklikou, protože když tady mluvila kolegyně, tak mě vlastně napadlo, k čemu ta Kiva je jako dobrá z pohledu školství. Pedagogické fakulty nepřipraví učitele na to, aby uměl dělat dobře práci třídního učitele a pracovat s tou třídou a budovat tam ty vztahy. Jo, to prostě jako neumí ty lidi. A nějakou prevenci, ať už v nějakých programech, jako minimální preventivní program napsaný jenom jako na papíře a v té škole to nefunguje, tak to je špatně. Pak tam ta šikana je a pak to může přerůst do takových rozměrů, že ty děti končí u vás. V tom, že ta Kiva nás naučila, jak vést rozhovory, ať konfrontační nebo nekonfrontační, my jsme se vlastně hrozně posunuli v té práci s těma dětma, aby nám ty děti důvěřovaly, přišli za náma a uměli říct, mně se to nelíbí, nedělej mi to. Nebo to je učíme, oni to neumí všichni, že jo? Protože když jsou děti introvertní, tak to za rok nemůžou umět. Ale to je, z mýho pohledu je to na tom to nejlepší, že ty děti si najdou tu osobu ve škole, který důvěřujou, a nemusí to být třídní, může to být někdo z Kiva týmu, přijdou a řeknou jim, že se jim děje něco, co jim vadí, co jim nějakým způsobem ubližuje. Ať už to je třeba jenom nějaký hloupý posměšek, ale ono z hloupýho posměšku se to nabalí jak sněhová koule a ty děti pak opravdu jako můžou mít nějaký psychický problémy. Takže to jsem asi možná odpověděla na tu otázku. Ano, reakce? Já bych jenom velmi krátce. A drtivá většina dětí, které šikanují, má za sebou zážitky oběti. A někdo jim poradil, že se musí naučit bránit sami, protože jim nikdo nepomůže. A je tam nedůvěra mezi, jako vůči autoritám, vůči učitelům, vůči sobě sama. A ve chvíli, kdy zesílím nebo získám nějakou moc, tak prostě to zkusím otočit, abych se bránil ze začátku. Tak v tomhle to mně přijde taky super. Jo, my tady máme i zástupce neziskových organizací, abych se možná zeptal na nějaký jako obecnější pohled Davida Špunara, třeba i jako s ohledem na vlastně všechno to, co dělá vaše organizace. Já tak souhlasím s paní ředitelkou Vaničkovou v tom ohledu, že opravdu ten kolektiv je velice důležitý. A my jsme vlastně tu naše organizaci a tu schránku důvěry zakládali na třech pilířích, na třech problémech, kdy my jsme vlastně zpětně dívali, že jsme byli na základní škole součástí mlčící většiny a zkoušeli jsme se analyzovat, proč jsme nepromluvili, kde jsou ty problémy a na základě těchto problémů postavit řešení skrze technologii. A objevili jsme jeden z základních problémů, že děti neví, na koho se obrátit a zároveň, když to vědí, tak je to pro ně velice komplikované přijít za tou dospělou osobou, pokud v ní třeba nemají úplně 100% důvěru. A druhým problémem bylo, že vnímali často aspekt toho, že by měli o tomto tématu mluvit, že je někdo šikanovaný jako žalování. Takže vlastně to špatné, že by to neměli dělat, že vlastně poškodí to agresora a že zkrátka žalování je špatné, jak jim od malička říkáno. A třetím problémem bylo to řešení samotné, protože my jsme se setkali s tím, kolega, že na základní škole promluvil, ale řekl to třídní učitelce, která bohužel už nekontaktovala metodika prevence ani výchovného poradce a snažila se to vyřešit sama. A vyřešila to tak, že zavolala oběť, zavolala agresora a řekla jim, ať si podají ruce. A je vyřešeno. Tak samozřejmě ta situace se mnohonásobně zhoršila, takže žádné řešení to nebylo. A díky tomu jsme vlastně postavili Nenech to být, které je anonymní, takže dítě může anonymně upozornit na jakýkoliv problém na škole, nemusí psát své jméno. Zároveň, a to stojím velice pozitivně, takže my nechceme ani vědět jméno agresora, ale jméno toho, kdo se necítí dobře. A taky jsme setkali s tím, že děti často neví, co je šikana, nebo jak to vlastně můžou uchopit, proto se neptáme na jméno toho, kdo je šikanovaný, ale zkrátka na toho, kdo se v tom kolektivu necítí dobře.
A ten třetí problém, tak ten jsme vyřešili tak, že právě škol doporučujeme, aby tam přidala co nejvíce osob, zejména výchovného poradce, psychologa, metodika prevence, případně i ředitele, ale zkrátka, aby tam byly tyhle osoby a aby tam byly ty, ke kterým má to upozornění a ten případ té šikany přijít a aby s tím měli zkušenosti. Takže z tohoto pohledu právě vzniklo Nenech to být jako schránka důvěry. Díky moc. Mě k tomu napadá spousta věcí, ale možná bych se ještě zeptal našeho zástupce, pana Klusáčka z MŠMT, jestli by nám prosím krátce nějak neřekl, jak to vlastně, jakou perspektivu na téma šikany zastává nebo vnímá ministerstvo školství, jestli se to takhle dá nějak jako říct, jestli jsou nějaký trendy nebo nějaký pohledy nový na to, jak to vlastně řešit na té státní úrovni. Tak já bych řekl jednu jakoby trend, myšlenku, co existuje a která jako s tím souvisí, a to je v podstatě aktuálně většina z vás tady ve školství, tak to zná. Máme teda sníženou vyučovací povinnost výchovných poradců, nemáme u metodiků prevence, takže tady se dotýkám toho systémového nějakého ukotvení a usnadnění, když jsme slyšeli, že je možný KIVU realizovat nebo i jiný asi program šikany v tom stávajících podmínkách. Tak co jako je možnost do budoucna, na které se uvažuje v rámci MŠMT, je to, aby ta snížená vyučovací schopnost nebyla vázaná na pozici výchovního poradce, ale byla by to taková jakási banka hodin, kterou by mohl vlastně využít třeba i ten metodik prevence. Samozřejmě jakoby nějakou preferovanou variantou by bylo snížit vyučovací schopnost, povinnost, taky u metodiků prevence, jenom tam asi, když teď já to neřeknu z hlavy to číslo, ale dovedete si to představit, když máme 4000 základních škol a u každé z té školy ty hodiny, tak v součtu se dostáváme do miliardových vlastně nákladů pro to školství, což já si osobně myslím, že za to stojí teda i s ohledem na to, co jsme se bavili tady o střediscích výchovní péče, a to jsme se ještě nebavili vůbec o té ústavní péči v našem rezortu školství, která nás stojí 4,5 miliardy korun ročně. Ale a je tam hodně dětí i v dětských domovech, které jsou kvůli problémům vlastně chování, šikaně a podobně. Máme ještě, řeknu vlastně, za mě to je jakoby klíčové, protože pak máme ještě celou tu situaci ohledně vzdělávání romských dětí, kdy víme, že řada z nich vlastně je vzděláváno mimo ty běžné školy v těch bývalých zvláštních školách, také z důvodu, že aby se cítili dobře vlastně kvůli obavám ze šikany v běžném školství. Takže všechny tyhle věci s tím taky souvisí. No, tak a to bych jako mohl mluvit tady dlouze asi o všem možným, co s tím souvisí. Jako konkrétní věc, co jsem řekl na začátku, je jako jedna oblast. A samozřejmě MŠMT to stanovuje taky ve vyhláškách kvalifikační vzdělávání teda pro metodiky prevence a výchovné poradce. Takže tam jakoby je vlastně prostor zahrnout nějak jako tu nebo posílit, upravit tu oblast šikany a další vzdělávání učitelů. To řeknu za sebe ještě jednu věc, co prosím vás opravdu neberte jako vizi MŠMT, jo, vůbec, jo, to opravdu mluvím teďka spíš jako osobně. V podstatě máme další vzdělávání učitelů, jako které nějak probíhá, ale vlastně nemáme stanovenou ve školství povinný počet hodin ročně. Což mě jako člověka, který ve školství nepracoval, docela překvapilo, že třeba sociální pracovník, každý sociální pracovník musí 24 hodin ročně, nebo dokonce pěstouni mají povinný počet hodin ročně, co se musí vzdělávat. A já nevím, myslím, neznám statistiku, věřím, že většina učitelů každý rok něco absolvuje. Nevím teda, jestli to je 24 hodin. A takže jenom říkám, že jako další myšlenku, jo, jak posouvat tyhle věci. Ve chvíli, kdybychom měli jako povinný počet hodin pro učitele ročně dalšího vzdělávání, měli teda nabídku kurzu tohoto typu, tak se můžeme taky systémově asi posouvat. No. A jak říkám, prosím vás opravdu, jako, ať se z toho nestane nějaký článek, že ministerstvo chce zavádět 24 hodin pro každého učitele, jo, to nebo obecně, nejenom článek, ale všeobecně, jo, to opravdu není jako vydiskutováno, to opravdu říkám jako spíš jako člověk, který teda na MŠMT vlastně není dlouze a jenom, když to porovnávám takhle s těma jinými systémy, tak vidím, že tady jako máme docela prostor. Skvělý, děkuju moc. Reakce, ano? Mě by vlastně zajímalo, jaká teda ta vize MŠMT je. Mě taky by zajímalo, protože další vzdělávání je jedna věc. Vzdělávací kurzy, to je skvělý, ano, potřebujeme je, ale hlavně potřebujeme nějaký opravdu přístup, program, který bude dlouhodobě podporován na školách. A nebo jako jsou různý způsoby, takže vlastně jako, možná, že
důležité by bylo říct, ano, šikana tady je, je to špatná věc, škodí to a my budeme řešit a vlastně chceme řešit takhle. Takhle, tímto metodickým způsobem a možná nenechat úplně to no, takhle na ředitelích, že pošle učitele se proškolit, ale tím to skončí pak. Jo. A většinou ty učitele taky nechtějí se všichni vzdělávat, další vzdělávání neobsolvují určitě všichni, jenom ty motivované, ty, co chtějí opravdu něco nového se dozvědět, taky pak nemají úplně prostor vlastně to jako použít v té praxi, jo? Že vlastně jako se vzdělají a spoustu toho prostě tak s tím končí. Tak já si myslím, že tady jde o to, že ten prostor otevřený jako je pro věci, o kterých se tady bavíme, jenom zatím nejsme v tuhle chvíli v tom momentě, jako dnes, jo, ale v zásadě ta oblast well-beingu všeobecně, když to vemu a všichni zdraví dětí, to je věc, kterou v rámci dlouhodobého, vlastně vy na to se ptáte, v rámci našeho třeba dlouhodobého záměru, na kterém se pracuje pro vzdělávání, to je jako taky je oblast, která se bere jako nedílná součást toho, co má jako vlastně škola být součástí přesně toho školství, čili nejenom výuka, výuka jako výuka čistě. Takže tam si myslím, že ta shoda je jedno. A pak pokud jde o ty konkrétní podmínky, proto něco jsem tady řekl, co se týká těch snížených vyučovacích hodin, další věci, která je součástí teda vize MŠMT, je, aby na školách, které, jako řeknu to, zhruba, které mají zhruba 200 a více žáků, bylo možnost mít vlastně ten úvazek na všech těch školách psychologa nebo speciálního pedagoga, já bych doplnil sociálního pedagoga případně, a což je zase jakoby pozice, která může jako se zabývat touhletou agendou, takže to je ještě možná důležitý říct, že tohle je součástí vize MŠMT. No. Díky moc. Další doplnění, ano, prosím. Můžu na to zareagovat? Jo, to je krásná vize, jo. Ale my třeba jsme ta vesnická škola a teď jedeme od září OP jak šablony, operační program. My jsme nesehnali psychologa, nikoho prostě, u nás nejsou to lidi. No tak tím spíš bude dávat smysl kivá podobný programy, které nejsou založený vlastně na těch expertech, kteří řeší ty situace přesně v těch chvílích, kdy už to jako je vlastně mimo možnosti běžného učitele. No vlastně jinak ještě k těm pozicím jsem zapomněl říct, že pro menší školy je součástí té vize, že bude sdílený ten psycholog v rámci pedagogicky psychologický poradně spádový mezi těch několik menší škol. Takže to je jenom jako detail, že to není bráno, takže v školách do 200 dětí jako by nebudou mít přístup vlastně. Super, díky za tyhle ty pohledy. Zeptám se znova, nemáte někdo nějaký dotaz? Máte, super, skvělý. Já mám dotaz a mám i takovou poznámku, připomínku. Mně se moc líbí finská životní filozofie, která je založena na takovém zdravém sportovním přístupu. A jestliže tohle to tam funguje v té společnosti, tak je tam asi i menší míra patologie ve srovnání třeba s naší, s Českou republikou. Ty děti se vyvíjejí tedy jako zdravěji, takže i těch problémů je tam asi méně. A u nás v rámci té patologie, a to je opět něco, co by si ve Finsku zřejmě ani vyskytovat nemohlo vzhledem k tomu, že si velmi dobře vybírají učitele po odborné i osobnostní stránce a mají z čeho vybírat, tak tady ještě nepadl problém. V rámci šikany existuje také šikana žáků učitelem. A já se s tím setkávám, já jsem tedy předsedkyně Společnosti pro talent a nadání a psycholožka s dlouholetou praxí v poradenství. A těch příběhů, jak těch lehoučkých na úrovni toho úvodního videa s těmi dětmi, tak to je i ze strany učitelů, tak těch těžkých, které končí buď sebevraždou dítěte nebo studenta, a nebo vraždou učitele. A to jsou věci, které by se teda rozhodně řešit měly. Teď už jsem se trošku dekoncentrovala, takže předám slovo někomu. Díky. Nějaký reakce, téma, šikany, takový jako trochu netypický. Máte na to nějaký pohled, náhled, reakce? Já můžu jenom stručně možná. No, já jsem jenom chtěla říct, že tohle je jako hodně závažný problém, kterému jsme rozhodně měli věnovat pozornost i ministerstvo. A každopádně zrovna teda šikana žáků ze strany učitelů mám pocit, že je trochu mimo ten záběr Kivy, protože Kiva se zaměřuje právě na to vrstevnické prostředí, což je jako ta důležitá oblast, která je jako hlavním zdrojem těch agresivních čiků dětem. Nic
učitelů, jak to celoživotní, tak to pregraduální a také s nějakou potřebou mít nějakou větší supervizi v rámci škol i právě možnost učitelů, aby byly supervizováni nebo mentorováni mimo školu. Takže to rozhodně je to závažný problém, ale jenom chci říct, že myslím, že zrovna Kiva na tohle necílí. Ještě nějaký poznatky? Já si myslím, že nejde jenom o to, že by učitelé vyloženě, jako to už vlastně extrémní případy, šikanovali, by tě znám teda taky, ale myslím si, že a to se mi líbí, nebo bylo to prezentované jako součástí té Kivy, že to jako citlivuje, protože kolikrát je to o tom, že ten učitel třeba jako nevědomky a to podporuje, protože je to nějakým způsobem problémové dítě, takže si třeba něčeho nevšimne, nebo vlastně kolikrát sám se přidá, protože nezná nějaké to pozadí, proč dítě zrovna nemá ty pomůcky. A připojím se k těm supervizím, který právě tomuhle můžou předcházet. Mám pocit, že v tomhle teda MPSV o dost napřed, kdy tam ty standardy pro sociální pracovníky jsou daleko. Tak asi máte slovo. Tak no, tak standard učitele a vůbec všechna tahle tematika, ano, to asi je součást. Já jsem jenom chtěl říct ještě k těm ty vizi a k těm opatřením, nebavili jsme se tady o reformě pregraduálu. Tak zrovna není právě kolega Drbohlav, který je v tom velmi aktivní. Samozřejmě vysoké školy mají prostě svoji autonomii, takže ministerstvo školství nikdy nemůže jako zcela nadiktovat, co jako má být součástí, ale rozhodně tenhle proces jako byl započat a tyhle ty záležitosti, které si tady bavíme, aby to vzdělávání právě připravovalo víc než na tu výuku, až to řeknu ve zkratce, tak jako jsou braný jako součástí. Já osobně třeba znám i, jak vlastně je regulovaný vysoký školství v Anglii částečně a to by český školy docela vysoký koukali, kolik jako tam ten stát vlastně od těch škol jasně jako má naformulováno, co ty učitele má naučit. Takže myslím si, že tady postupně se taky tohle bude teda posouvat, protože je důležitá oblast. No. Já možná jenom přidám k té Kivě. Ano, není zaměřená na řešení tohoto problému šikany žáka učitelem, ale jde o to opravdu, jak jste říkala kolegyně, citlivění těch témat. Jak říkal pan velvyslanec, ve Finsku rádi o všem mluvíme. My to řešíme tím, že o tom diskutujeme, diskutíren. To nám říkali ve Finsku teď na stáži, jak jsme tam byli, diskutíren, budeme diskutovat. Takže vlastně, když otevíráme ty témata ve třídě, i učitel se je otevře pro sebe. Jo, to je taky zjistí, že třeba opravdu někde přehlíží to škádlení. Nebo zjistí, že tahle ta poznámka je jízlivá, byla navíc a jenom podporuje jakoby vlastně to postavení špatné nebo negativní postavení jednoho žáka ve třídě. Já si myslím, že tam je ten prostor. Ona nemíří, ano, ona je, jako Kiva je založena na vztazích vrstevníků, ale myslím si, že tam je ta možnost, že i učitel získá ten cit, tu znalost, ty zkušenosti. Jiné než doteď. Lenko, co myslíte? No ne, tak jako rozhodně ty mezinárodní výzkumy dokládají, že Kiva jako zvyšuje self-efficacy učitelů v oblasti zvládání třídního managementu, v oblasti toho, že dokážou se lépe nacítit na právě sociální strukturu třídy. Takže jako Kiva vylepšuje tyhle ty profesní schopnosti učitelů v tomto směru. Samozřejmě celkově i může učit k tomu zvýšení povědomí nebo citlivosti tohoto problému. Takže obecně ano, já jsem tak pomyslela, takže není jenom jako cílena přímo na řešení tohoto problému. Skvělý, díky moc. Samozřejmě jako učit děti, které projdou podobnými programy, jako je Kiva, tak jeden z efektů, který to má, je, že děti jsou si více vědomi toho, že jejich učitelé šikanu odsuzují. Což je jako velmi podstatný faktor, který potom může nějakým způsobem se propisovat do jejich chování. Díky moc, paní doktorko. Tímhle bych tohleto kolo odpovědí uzavřel, protože už mi bylo signalizováno, že někdo z vás by se chtěl zeptat na něco dalšího. Ano? Jo, už pan má mikrofon, tak pak vám. Dobrý den, já mám druhý dotaz teda dneska už. Já bych měl
Děkuju hrozně moc za téma, který jste tady vnesla, paní kolegyně, protože je to moje téma, nebo ne jako jenom moje téma, ale že se tomu věnuju hodně. Ale teď bych měl úplně praktický dotaz. Jakým způsobem, když teď budu mít teda školní metodiky prevence nebo kohokoliv jiného, když budu mluvit s učiteli, jakým způsobem se ten člověk může teda přímo jako ze školy, který mu se to líbí, ať už je to ředitel metodik prevence nebo kdokoliv jiný, zapojit do tohoto programu? Protože tady je nějaká pilotáž, jestli jsem to pochopil správně, a jakým způsobem teda, kdybych byl třeba teď ředitel, měl nastavený dobře kolektiv těch učitelů, tak si mohu říct, jo, hele, zítra chci prostě rozjet skivu u nás na škole, jakým způsobem prostě do toho jít. Takže to je jenom takovýhle praktický, možná asi krátký hodně dotaz. Děkuju. Ano, prosím panelisty. Klidně, jakhle, můžeš. Tak já budu reagovat na kivu. Ano, jde to. Když jste pan ředitel, ale chcete se zapojit, tak prosím mě napište nebo zavolejte a my se uděláme všechno spolu, naplánujeme kdy, kde, jak, kolik to bude stát školu peněz. Je to licenzovaný program, takže máme licenci teď na pilotáž, ale uvažujeme o koupení licenci na šíření a pevně věřím, nebo opravdu věřím tomu, že se nám podaří program šířit dál. Promiňte, ještě dovětek jenom, a pokud vy jste teda jiný poskytovatel. My jsme licenční partnerky, vy. Ano. Nepřemýšlí třeba náhodou ministerstvo školství o tom, že by, když je to... No my jsme se snažili. Snažíme se a nestrácíme naději. Že se nám to nějak podaří, nějak třeba, ano, ale samozřejmě velmi, velmi dobře zaměřená poznámka. Snažíme se, ale zatím nemáme to vyjednané. Ale možná pan Klusáček mě doplní. Tam je asi spíš otázka, kolik je ten náklad pro školu. Jo? Kdyby máme nějaký financování toho regionálního školství a do jaký míry je to jako součástky, které vlastně nejsou v možnostech toho stávajícího financování a tím pádem je navíc uvažovat o nějakých jiných instrumentech, nebo je to možný, protože neříkám, že ty školy mají jako strašně moc peněz, ale pak je to otázka priorit, jako jo, nějaký vybavení versus program a podobně, jo? Takže... Ano, samozřejmě, je to tak. Další dotazy vidíme z publika, poprosím tady, ano. Děkuju, já nemám ani tak jako dotaz, abych spíš měl takový komentář tady, co vlastně řekla paní doktorka v tom Finsku. My máme dlouhodobou spolupráci a partnerství s finským Tampere, Pirkalou, mám tam řadu přátel, byl jsem tam i na dovolené, takže znám jejich mentalitu. Obdivuji jejich systém, ale myslím si, že častější slovo, než jste řekla vy, to diskutýrem, bylo trust. To jsem tam slyšel jako pořád a v podstatě ta důvěra jako je tam prakticky základní princip přijímání vlastně všeho, co jde od autorit a podobně. Ti učitelé třeba pochybují, samozřejmě také, jako pochybují o tom, že to je správně, ale přesto nějakým způsobem se snaží, jak si ty myšlenky, které jdou od těch autorit, přijímat. A nezávidím tady pozici pana kolegy Klusáčka, protože u nás je to podle mě založeno úplně na opačném přístupu, na nedůvěře. Komentáře? Určitě souhlasím, a tu důvěru se budou právě tím diskutírem. Já bych možná ještě doplnil k té Kivě, že mě přišlo zajímavé opravdu, jak je to efektivní program, že po několika letech vlastně v různých státech, a samozřejmě ty severské země jsou hodně specifické, ale například v Itálii nebo Velké Británii ten program opravdu zafungoval a bavíme se o číslech jako 50% a víc snížení šikany. To je podle ten program Kiva je opravdu skvělý a jsem rád, že jste ho přinesli takto do České republiky. Pane Klusáčku, téma důvěry. Přemýšlím, jestli na to chcete odpovídat, nebo ne, nemusíte samozřejmě. Dobře, ještě nějací ostatní panelisti, ano, prosím. No, ale ono se to dá měnit postupně, jo. Ale je to o nás dospělých a ne o těch dětech a ne o těch rodičích, my to musíme naučit. Já pracuji s dětskama, který fakt jako, je to s nimi extrémně těžký a kombinací
jasně, autoritativního přístupu, ale i vztahu, se i tyhle ty děcka můžou měnit, jo, taky nemáme 100% úspěšnost. Ale když se s nima bavím o tom, čím vlastně v té škole prošli, že kolikrát v těch začátcích, kdyby se něco podchytilo a byl tam nějaký jako dobrý učitel, občas dobrý trenér, protože doma třeba ta podpora není, tak tomu systému věří. Ve chvíli, kdy je na prvním stupni a ten systém zklame, tak na druhém stupni mu to vrátí. No. Ale já pořád věřím tomu, já to dělám už 13 let v tom SVPčku a mám pocit, že se to mění, že čím dál víc učitelů, kteří o tom přemýšlí jinak. Učím i jak psychologii, tak některý učitele, jo, jako kurzy, tak a mění se to, zlepšuje se to. Ano, myslím si, že by bylo dobré, aby na pedagogických fakultách se víc učilo, jak učit, než jenom co učit. Ale i tam vidím progresivní docenty, který objednávají kurzy jednorázový, schánějí na to peníze. Já nevím, jestli já se toho dožiju, ale jako je to na nás teďka, no. Je to asi mentality. Jo, no, tak... Jo, jo, a tak máme za sebou spoustu let, kdy jako nešlo tomu systému věřit a z logických důvodů. No, tak Mojžíš vodil židy 40 let po poušti, aby nepřežili ty, co si pamatovali, jak v Egyptě bylo dobře, protože jinak by tam došli a říkali by, no, ale... No, pardon. Jaké další reakce ještě? K tomu, k té nedůvěře, já myslím, že jako je v naší společnosti je velmi silná ta nedůvěra ke všemu, co přichází zvenčí od někud jinut. Protože my jsme tady experti a my víme, jak to má fungovat tady. Když to funguje tam ve Finsku, oni to mají určitě lepší, určitě tam mají víc učitelů, méně dětí, učitelé jsou lépe placeni. Spoustu výhod a proto to tam funguje. Tady to nefunguje, protože my jsme tady. Ale vlastně jako to se taky teďko mění. A myslím, že je na čase to říct, jako tady to taky může fungovat. I když možná to bude těžký ze začátku, ale bude to fungovat. Jo, ale je to o tom si říct, že tohle to je věc, která by mohla pomoct. Pardon, jenom já jsem četla kdysi, že Finsko mělo obrovské problémy. A kdysi, kolik let vám to trvalo? Kolik let myslíte? Když se to posunulo, jako to byly nějaký 60? Tak jak Kiva začala, že oni měli obrovské problémy i předtím, možná doktorka Kolerová by věděla přesněji, jak to je, ale i profesorka Stelmevali říkala, že jo, to jakoby střílelo se v roce 2008 nebo jo, asi jo, takhle na školách měli obrovské problémy a čísla sebevražd taky nejsou až tak dobrý v Finsku. No. Paní doktorko, chcete k tomu ještě něco dodat, nebo ano? Já jako konkrétní srovnání čísel mezi námi a Finskem nemám, ale obecně ten mezinárodní výzkum šikany v tom našem jako evropském regionu dokládá jako velmi dobrou srovnatelnost těch mechanismů. To znamená, že když my se třeba můžeme jako některé země lišit v tom, kolik tam máme třeba, já nevím, sexuální udělování útoků, kolik tam máme kyberšikany, tak ty mechanismy jsou jako převážně srovnatelné a chyba právě cílí na ty mechanismy. Takže jako věřím tomu, že ten program je přenositelný do jiného geografického prostředí, což se děje. Jo. Celkově si myslím, že ten program je silný v tom, že je celoškolní a že právě má nějaký jakoby nastavený udržitelný způsob rozdělení práce a rozdělení rolí. A chtěla bych říct, že ta situace v současné době v České republice je taková, že učitelé se samozřejmě snaží i bez Kivy v šikaně intervenovat a dělají, co mohou. Ale jako i při nejlepší snaze často narážejí na nějaké limity. Těmi typické limity je právě třeba práce v dětmi, zároveň šikaní a zároveň jsou v dětmi. Nebo například to, že mají někdy učitelé sklon právě konfrontovat oběti a šikanující. Nebo nějakým způsobem tu šikanu mediovat, jako kdyby se jednalo o konflikt nějakých rovnocenně silných stran. To jsou všechno věci, které jsou jako obecně složitější.
těžké, člověk si to potřebuje natrénovat a velmi pomůže, když k tomu má nějakou efektivní metodickou podporu, nějaký nástroj. Nejen jako nástroj, ale právě i know-how v tom smyslu, jakým způsobem si rozdělit role, jakým způsobem spolupracovat, aby to bylo nějak dlouhodobě udržitelné. A tomu si myslím, že je síla toho z mého pohledu. Skvělý, díky moc, paní doktorko. Já už bych teda předal slovo čekajícímu tazeteli. Dobrý den. Já bych chtěl nejprve uklidnit paní ředitelku. Říkala, že máš 300 žáků, my jich máme 750 a... Ne, 180. A my 750 a psychologa jsme nesehnali ani na částečný úvazek. Jsme v Ústeckém kraji, tam teda narážím na tu informaci z ministerstva školství, protože ministerstvo nás nominovalo do odborníků na inkluzi a musím vám říci, že my když jsme tam, když to bylo před inkluzí, tak jsme měli 1 až 2 Romy ve třídě. Teďka jich máme 5 až 7, začali se chovat jako vlčí smečka a tu šikanu nám tam provádějí nejenom ve škole, ale provádějí to i v rámci města, takže si s tím neví rady ani městská nebo ani státní policie. Takže bych chtěl slyšet, jak teda nám někdo může s tou inkluzí pomoct tak, aby byla efektivní. A jestli nám teda ten program Kiva by taky pomohl s těmi romskými, protože byl jsem na několika návštěvách i ve Finsku, tam jsem Romy neviděl, ale zažil jsem naši... Ale oni to mají určitě hodně různých mají. Skupin etnických, takže... Zažil jsem na školách, jsem byl na několik návštěvách v Anglii a když jsem se ptal, mají tam třeba 60 národností a říkají, největší problémy máme s Romama od vás z České republiky. Dost specifický dotaz, pane Listé, prosím. Bych jenom reagoval vlastně ze zkušenosti z návštěv v Sheffieldu, kde zrovna je velká komunita teda ze Slovenska, Romů a podobně, a jako v tamních školách a podobně. Samozřejmě to je složitá problematika sama o sobě a musíme si uvědomit, že v České republice máme ještě jednu věc, která nám to celé stěžuje a vždycky krajně mám zvláště zatížení, a to je absence jakoby sociálního bydlení, respektive to, tu obrovskou koncentraci právě populací, co jsou vytlačovaný z běžného bydlení. Nikdo jim nechce pronajmout, končí u obchodníků s chudobou, končí vlastně ve vybraných městech, což má obrovský dopad na to místní školství potom. Jo. Nechci opravdu zase tady rozpovídávat do široka tu problematiku bydlení, ale shodou okolností jsem s jednou kolegyní, protože právě já se zabývám problematiku bydlení, řešili, že zrovna ve Finsku, ve chvíli, kdy se jim začíná určitý společenský skupiny příliš koncentrovat ve škole, tak to řeší taky skrz bytovou politiku, aby ten mix opravdu byl vyváženější. Jo. Takže ne všechno, z mého pohledu, ne všechno se dá vyřešit na úrovni školy a je potřeba současně pracovat i jinde, ale tím nechci říct, že to nejde řešit. A z hlediska té inkluze samozřejmě to je věc, kterou už my jsme oddělení rovného přístupu, vlastně co já osobně, tak která samozřejmě si žádá podporu a přijde mi, že zrovna taky je jako dobrá cesta. Jednu konkrétní věc, co přímo má naše oddělení, nevím, jestli vaše škola je součástí té podpory pro necelých 300 škol v tuto chvíli, které vychází z toho, že je tam největší zátěž jako podle indikátorů, jako typu exekuce jiných jako indikátorů, největší zátěž sociální, tak budou mít z národního plánu obnovy, už to vlastně se rozjíždí nárok na asi 1,5 milionu korun ročně, další 3 roky. A vlastně mohou z toho si vlastně zaplatit, čerpat jak ty pozice, tak programy, vlastně cokoliv, vlastně koordinuje to Národní pedagogický institut. Takže to jenom ještě k tomu trošku v reakci jako na ne všechny školy jsou v Ústeckém kraji samozřejmě z těchto, ale je zrovna z Ústeckého kraji jich tam je hodně právě, protože prostě ta realita je taková, no, takže. Já bych ještě doplnila, že mě super přijde to, co udělali v Krnově. Jedna věc je na úrovni města, kdy vlastně předělali spádovost škol, a už je to třeba 12 let, takže už mají výsledky, předělali spádovost škol, aby tam nevznikla segregovaná škola a bílá škola, ale vlastně je to rozdělené a zároveň je tam jakoby masivní spolupráce s neziskovým sektorem, co se týče jak doučování, tak kontaktu s rodičema. A když jsem se bavila už pár let zpátky s panem ředitelem jedné té školy, tak říkal, že už se jim to jako vrací v tom, že už tam mají jako děti, co tu změnu chytli na druhém stupni, a že se jim to opravdu jako začíná vyplácet. Jo? A mám pocit, že loni se vlastně k podobné cestě přihlásil, aha, a teďka se nevzpomenu, ale Kutná Hora nebo někde tam. Jo? Ano?
tak jestli víte víc, tak... ale v tom Krnově, co mě říkal i jako jeden kamarád, co tam má jako děti, tak on říkal, jako Bílej, tak říkal, jako moje děti taky na to doučování chodí a je to jako super a pomohlo jim to zvládnout i ten příliv těch ukrajinských uprchlíků, kterých je v Krnově taky poměrně hodně, protože tam byla velká spolupráce s nějakým konkrétním ukrajinským městem a chválí si to tam jako rodiče všech etnik. Ale samozřejmě už to tam trvá 12-13 let, ale minimálně jako ten Krnov by mě přišel jako velmi dobrý příklad. Asiati vám budou chodit na doučování, Romové vám nechtějí chodit ani do školy. A tady tohle to funguje. Tady funguje, jak spolu, teď už možná dostávala tmé od tématu, tak já to jako zkrátím. Ale zkuste se pojít i o tom, jako spousta článků, byla spousta rozhovorů s řediteli těch škol. Jeden z nich, jenom si myslím, že tři, jako ohromný propagátor, to jako vygooglujete. A fakt, jako z mého pohledu to tam funguje i káskově. Samozřejmě je před ním ještě nějaká cesta, ale hodně věcí posunuli, co se týče vyloučené lokality místní. Díky moc za reakci i za dotaz. Ještě jsou tady nějaký další dotazy. Čas nás už docela tlačí, takže ještě jeden tamhle, pak Katko, poprosím tady dopředu. Paní. Já bych to vrátila k hlavnímu tématu dnešního setkání. Chci velmi poděkovat za prezentaci úžasného programu. Měla jsem možnost nahlídnout i do těch metodik a výborný, jo. Prolínají se tam všechny ty oblasti, nechci to hodnotit. Z pozice praktika, ale i z pozice zástupce odborné společnosti pro prevenci u nás v republice bych viděla možnost vsadit na metodiky prevence z poraden, kteří mají určitý vzdělání, povědomí, pracují s metodiky prevence ve svých regionech, aby byli nositeli případně toho programu, aby oni byli proškolení a mohli si na sebe nakontaktovat další ze škol metodiky prevence. A k tomu dalšímu vzdělávání, jednak jsou to přes 50%, už myslím, jestli mě to potvrdí kolegyně z MŠMT, má specializační studium, už absolvované těch metodiků prevence, i když se mění v průběhu doby, tak vsadit na tu specializaci těch školních metodiků prevence. My budeme tam zase implementovat do opora... Já vás přeruším, čas už nás trošku tlačí, tak... Rychle řeknu. No. Sociální pedagogové přijdou, ty zase budeme připravovat, vzdělávat. Vsaďme na ty specialisty, který máme na školách, nějaké oslovme a nabídněme jim proškolení v tomto programu. A poslední úplně, jenom mě tak napadlo, vy jste tady mluvili, že to probíhalo v době covidu online, to proškolování, něco tam takového bylo, že částečně i to by mohla být nějaká kombinace. Děkuji. Skvělý, díky za dotaz. Rozklíčoval jsem to jako dotaz na specializaci a nějakou jako podporu specializovaných pracovníků. Chcete na to někdo reagovat, něco k tomu dodat? Já bych jenom doplnil, že kromě pedagogických psychologických poraden máme aktuálně asi 80 ambulancí středisek výchovné péče, které přímo zřizujeme ŠMT, kde jako nějakou základ další síť. Ve skutečnosti jako nad tím přemýšlím jako celkem, že to, jo, že to ve skutečnosti tam ten metodik prevence v poradně a ty odborníci SVP, tady máme kolegyně ze SVP, tak řeší jakoby podobné věci a takže tady rozhodně to jenom potvrzení a že tady jako je tahle základní nějaká síť, která zrovna v případě těch SVP má ještě řadu děr, ono i u těch poraden, jako z toho hlediska místního pokrytí, takže tam určitě cesta, nebo záměrně tohle rozšiřovat, respektive třeba síť SVP se reálně rozšiřuje o 3 ambulance ročně v posledních několika letech, asi 5-6 letech, takže a bude to probíhat dále, takže tady to může taky napomoci i té oblasti šikany nebo těch programů. Skvělý, díky moc za reakci. Ještě nějaký další reakce k specializovaným činnostem pracovníkům? Jestli ne... Já poprosím tady poslední dotaz slíbený.
Dobrý den, jestli tady můžu. Pavel Koc, Písek, základní škola Velká. Já jsem ještě před měsícem vůbec netušil, co je kiva. To slovo jsem neznal. Byl jsem v Holandsku na stáži, protože Holanděni mají nejspokojenější děti na světě aktuálně. A proč? A ptali jsme se tam na to. A tam zaznělo to kiva. A to je spíš jako dotaz nebo návrh pro ministerstvo. My máme chuť, děláme programy, máme lidi, nemáme na to čas. To je to, co jste říkal, pokud by se uvolnili ruce těm týmům, protože na srovnatelných školách právě v tom Holandsku, kde mám pro tu aktuální zkušenost, těch lidí mají spoustu. A nemusí to dělat před vyučováním a po vyučování, můžou to dělat jako v průběhu celého dne. To je jedna věc. Druhá, mně se kvěle strašně líbí, a právě v tom Holandsku povinnost každé školy je nějaký program, kterých mají asi 14 na výběr, musí jeden dělat. Musí. A je to povinnost školské rady to zajistit. A to u nás není. A vy jste o tom mluvila, paní kolegyně, teď tam, jsem zapomněl jméno, ale říkala jste, že školy potřebují nějakou metodické vedení, nějakou metodickou pomoc. A taky vám může být jeden z nich. A to, že to jako vlastně nestojí žádné peníze, není pravda. Já jsem si nechal zpracovat, kolik by nás kila stála. To prosím nevyčítám škole Empirika, já jim za to moc děkuju, ale ten náklad pro školu naší velikosti je 250 000 za 3 roky. A to, kdyby nám ministerstvo dalo všem, dá se jednoduše vypočítat, kolik je to na jedno dítě v celé republice, tak by to bylo. A já netvrdím, že to musí kiva. Děláme třeba minimalizaci žikany, může to být něco jiného. Můžeme dostat na výběr, ale prostě bez toho, aby jsme na to měli čas, lidi a nějakou metodiku, tak to dělat nemůžeme a my chceme. Protože si uvědeme, jak je to hodně důležitý. Tak děkuju, když by to ministerstvo do své vize, ne personální, ale celého ministerstva zahrnulo, bylo by to fajn. A já samozřejmě budu tlačit na zřizovatele i na kraj, že jo? Ale ministerstvo. A poslední věc, je to celospolečenské diskuzi, nebo aby si celé, jako všichni uvědomili, že je to důležitý. Fini měli problém, někoho pověřili a zavedli to do všech škol. U nás se o tom nemluví, dělá se to ze spoda. Školy si vědomí, že mají problém, ostatním jako lidem je to jedno možná. Jo? Tak, tak. Nějaké reakce z panelu? Pokud jde, tak ještě tady paní se hlásila hodně dlouhou dobu, tak jestli... Dobře, tak já budu jenom velmi rychle. Velmi souhlasím s panem ředitelem Kocem a já se teď chci zeptat školy Empiriky. Protože já si myslím, že je národní plán obnovy, jsou šablony v OPJAKu a mě zajímá, co se stane, když by se teď ozvalo 1000 škol, že strašně chtějí zavádět ten program. Já si myslím, že teď samozřejmě nemůžete mít kapacitu, ale nakolik máte teď v nějakém plánu vašem střednědobým vlastně kapacitu pro vzdělat jakoby týmu? Děkuju. My jsme přemýšleli o 20 školách ročně. Jo, zatím. Ale to neznamená, že se nerozrosteme, když ten zájem bude, tak samozřejmě Finové neměli o moc větší tým a zapojili strašných škol postupně. Jo, takže jde to, ale jako samozřejmě ne 1000 škol hned. A k té ceně, ano, ta cena, ano, je to program, který není zadarmo, nebude zadarmo, protože to je licenzovaný program, dělá na tom pořád velký tým ve Finsku na těch aktualizacích, měřeních a různých dalších věcech k tomu programu. Takže to vlastně jako nezáleží na nás, to záleží na Kiva International, které mají autorská práva na ten program. Díky za reakci. Ještě teda poslední dotaz, tady údajně někde úplně. Ano, prosím, tam paní v zeleném nebo modrém. Díky moc, jenom poznámku, že teď máme velkou příležitost při velké revizi, jak se tomu říká RVP, zavíst vlastně 1 hodinu osobnostně sociálního rozvoje v každé škole, aby to teda nemuselo být jako, že osvícení ředitele si vyhradí nějakou hodinu někde v pátek odpoledne, jo, nějak to lovějí ty hodiny, ale že by to vlastně byl skvělý vzkaz MŠMT, že well-being je opravdu pro nás jako důležitý a že to klima ve školách
školách je prostě zásadní pro vlastně vůbec efektivitu učení. Tak jenom jakože teď máme tu příležitost a pokud se budeme jenom redukovat učení a jenom proškrtávat učebnice, že to tu vlastně vůbec nedrží ten základ a to, jak vlastně jako ty děti se cítí ve školách. Prosím všichni, tlačme na ministerstvo, aby revize byla skutečně revizí a aby vlastně přinesla nějaký prostor v rozvrhu dětem, aby vlastně se vůbec a učitelé, aby se měli prostor vlastně s těma dětma se zabývat jako seberozvojem a sociálně emočními dovednostmi, protože zatím jakoby ten prostor v rozvrhu není, jo. Máme tam spoustu jiných věcí, ale zrovna tady to není. Tak jenom tak to je apel. Skvělý, díky moc. Takže nějaký apel na soft skills, nějaký rychlý reakce, jestli máte a už pomalu budeme končit. Já bych se na tom apelu přidal na ministerstvo, protože my jak cestujeme různě po světě, navštěvujeme různé školy, tak například v Spojených státech, kde jsme byli a ptali jsme se, jestli můžeme vidět někoho, kdo se právě problematikou šikany zabývá na škole, tak oni se nás zeptali, jako my tady máme 5 lidí. Oni mají obrovitánské wellbeing centra a to u nás v Česku vůbec není a myslím, že to jde znát a pomohlo by určitě navýšení kapacity úvazků a lidí v tomto odvětví. Díky moc. A ještě nějaký závěrečný poznámky, ano? Jo, já můžu říct, že vy tady máte zrovna v panelu člověka za MŠMT, mě, který jako agendu ohrožení dětí, jejich wellbeingu, tohle všechno považuje za klíčovou. Takže já vám za sebe můžu říct, že ano, i v rámci toho RVP a podobně, v souvislosti s tou prevencí a s tím vším, o čem se tady bavíme, tak já osobně jako bych byl pro, ale samozřejmě těch jakoby požadavků a tlaků, co všechno má být součástí vzdělávání jakoby, a co tam ještě není, jako obrovské množství. Tím to nechci říct, že to nemá být priorita. Mě právě má zrovna toto, ale samozřejmě jako realita těch požadavků je taková, že jich je opravdu strašně moc, takže vidíme, co se z toho podaří a jaká bude, asi je to o tom, přesně, myslím vlastně jich podpořil ten tlak na MŠMT, i to ta celospolečenská a mediální poptávka a tohle všechno, čím je větší, tak samozřejmě to ovlivňuje i to pak to rozhodování. Díky moc, ještě se hlásí paní doktorka Kolerová, tak poprosím o nějakou stručnější reakci závěrečnou. Ne, já jsem jenom chtěla stručně k tomu dodat, že vnímám ten posun v české společnosti, že je větší zájem právě o výzkumně podložené programy, že variabilita té kvality těch různých programů je velká a jenom malá část programů je nějak podložená výzkumem, ale už právě vnímám, že české školy a učitelé více stojí o tom, by měli možnost se zapojovat do věcí, které jsou podložené výzkumem. To jenom jako drobný komentář. Díky moc, paní doktorko. Já bych tohle teda považoval za závěrečné slovo panelistů. Díky moc za všechny dotazy z publika. Díky moc panelistům, panu Klusáčkovi z MŠMT, panu Špunarovi, paní psycholožce, paní ředitelce a paní druhé ředitelce z naší organizace, že jste se debaty zúčastnili a já teďka pravděpodobně předám slovo Katce. Moje slovo bude velmi krátké. My jsme přivezli kivu z Finska, vy jste za kivou přijeli do Havlíčkových sadů. Moc za to děkujeme a poprosím ředitelku organizace o rozloučení. Tak já se jenom rozloučím s vámi. Moc děkuji, že jste přišli, že nás tímto způsobem svou účastí podpořili. Děkuji panelistům, že nás podpořili. A pevně věřím a držím nám palce. Že kiva tu bude a budeme v tom pokračovat, ale nejenom kiva, ale že well-being dětí i dospělých bude důležitý a bude vlastně důležitý dál, on už je důležitý, ale bude se na něm opravdu pracovat viditelně. Nejenom o tom mluvit a plánovat a říkat, jak moc máme témat. musíme ty témata prioritizovat. A myslím si, že well-being je ta první priorita. Sociálně emoční dovednosti je základem pro to, aby děti získaly kognitivní dovednosti, aby byly úspěšní v životě. A to chceme. To chceme být i my, dospělí, chceme být úspěšní. A je to hodně důležitý. Takže moc děkuju a držím nám všem palce, protože my jsme všichni tady na jedné lodi. Ty, co nepřišli, možná to myslí jinak a nebo neměli možnost přijet, ale je takový hodně taky, tak já si myslím, že s námi ale podaří přisvědčit, protože my jsme silní. A děkuji vám, přeju vám hezké odpoledne a ať se daří všechno.